Vítejte ve hře Gothic 2, epickém RPG od vývojářského studia Piranha. Vezmeme vás na malou procházku a ukážeme vám fantastické, jako z pohlednic vystřižené krajinky. Například tady máme pěkný vodopád s tůňkou a jak už to v Gothicu 2 chodí, je hned vedle krásného i to temné. Třeba tady je jeskyně, ve které čekají goblini. Jednoho najdeme a ukážeme mu, zač je toho loket. A co byste teď řekli prohlídce města? Nádherné město Karine je ovládané paladinem a sužované povstáním rolníků. No jo, každý má zkrátka své problémy. Tady nahoře se jde k zástupci říše, zatím tam ale nemůžeme, protože ještě nejsme občany tohoto města. Tady je Kupecká ulice, vlevo Matyův obchod, vpravo bednář, který zrovna pracuje. Je to Torben, který obírá svoji neteř kryté o všechny peníze. Podíváme se do domu, měla by tam být. Ano, právě uklízí. OK, tak zase ven. Vezmeme to touhle zkratkou nahoru ke svatyni. Tam je totiž každý den shromáždění. Ano, přesně tak. Stojí tu lidé a poslouchají starého Vatrase. To je místní kazatel. Zvláštní chlapík, neuvěří vám žádnou lež, vždycky mu musíte říct pravdu. Tady je taverna u šťastného morčete, kde nalévá Karagon kyselou břečku, které říká pivo. Rychle pokračujeme nahoru na tržiště. Vpravo vidíme vodní dýmky arabského obchodníka, tady se zase něco nalévá. No a co se dělá tady nahoře, to si určitě domyslíte. Pokračujeme k jižní bráně. Vzadu je trh, tohle je noclehárna u spícího měšce. Tam ale nebudeme ztrácet čas. Na tržišti si ještě můžeme něco nakoupit a pak už projdeme jižní branou a vyrazíme za dalším dobrodružstvím.